jsme čekali, že nás, nebo věděli jsme, že nás čeká těžký soupeř, to se naplnilo. Chtěli jsme do toho utkání vstoupit hodně aktivně, přitlačit, hrát agresivně, vypracovat si šance, všechno se dařilo až na ty šance, kromě možná Chorýho tam po nějakým propadnutý standardce. A v tom závěru poločasu pak už ta hra srovnala, do druhého poločasu jsme nestoupili dobře. Soupeř byl aktivnější, tam jsme trošku ztratili pohyb i kvalitu té kombinaci, hráli jsme zdlouhavě hodně do stran. A myslím si, že tam Budějovice měli výbornou 20-minutovku, korunovanou dvěma, třema střeleckýma pozicema, takovýma, který by většinou končí gólem. A potom my jsme z protiútoku kontrovali a ten závěr, už víc jsme se soustředili na tu defenzivu, tam už soupeř ty šance neměl, ale říkám znova, šťastný vítězství, ale pro nás ohromně důležitý. Konečně jste vyhráli doma, takže velká úleva. Tak tady z toho pohledu obrovská úleva, no. Vyhráme doma po třetí zápas, takže jsme na to čekali poměrně dlouho, ještě s tak kvalitním mužstvem. Skutečně Budějovice tady prezentovali hodně, hodně sympaticky a hodně kvalitně, takže i tady z toho pohledu je to přece jenom přímý konkurent z toho vrchu tabulky, takže tady o to je to vítězství cennější a důležitější. Dneska jste dal opět důležitý gol. Jo, jsem rád, že to spadlo. Důležité vítězství, to je jedno, kdo to dá. Jak byste popsal tu akci? Nevím, kdo to tam centroval, fantastický centrál, krásný. Byla tam nějaká strážka, propadlo to na zadek, šel jsem do skluzu, štěstí, že to tam spadlo. První poločas, jak byste popsal ten rozdíl, protože první poločas se zdálo, že jste byli lepší a ve druhém jste šli trošku dolů herně, mám ten správný pocit? Nemyslím si, že bychom šli dolů, v první poločas hodně jsme to točili, hráli jsme po zemi, vyhovovalo nám, že tráva byla mokrá, dalo se na tom kombinovat hrát. Druhou půli Budějovice trošku přitlačili, asi už se, jak bych to řekl, oklepali nebo už začali hrát, tak to nebylo tak jednoduché, ale myslím si, že zápas byl dobrý pro diváka taky určitě. Šanci jste si ale moc nevytvořili, víceméně to byly střely z dálky. Tak nedá se asi předpokládat, Budějovice nedostávají gólu moc, dostali ani dva góly, nedá se předpokládat, že budeme mít hodně šancí. Do zakončení jsme se dostávali zas proti ostatním zápasům, jsme střílali aspoň z dálky. Kolem té 70. minuty vás podržel Buchta, tři výlažky za sebou. No, to jsme měli z pekla štěstí. To krásně lapl, když jsme prohrávali, asi by to dopadlo špatně. Myslím, že jsme se chytli už těma dvěma výhrama venku, doma jsme teďka potvrdili, takže jen tak dál. A když přijde víc lidí, bude to jen lepší pro nás.